Bajša. Super kluk. No, co chceš? No jasně. Co chceš? No, jasně. To je Vančo. Tak, super kluk. Super kluk. Kluk. To je bažák, super. Ja. To je klučina. Ja. Super, to je bažák. Tak. Nic. Ja. Ja, super. Jasně. Jasně, paráda. Paráda, kluk. Jasně, paráda, paráda, super, to je Vančo, to je ono, bažák, to je Vančo, super, já bych si chtěl, kluci, tak. No já sám. Paráda. Super kluk. Super kluk. A je ono. Aha. Super. Super kluk. Super kluk. A je ono. A je ono. A je paša. Dobrý. Tak, kucí. Pozaň. Jo, super. Tak, kucí. Jo, to je ono. To je ono. Juuu, to je ostačí. No jasně. Kucí. Pořádně řekni. No řekni. Jasně. Paráda. Wow.